Na Rádiu Zlín žijeme hokejem. Já se teďka přiznám ještě do éteru, že my tady s Oldou Horákem teďka mezi vstupy jsme řešili, jestli je to teda baví pořád prohrávat. Že chápeme, že se nedá pořád vyhrávat, stejně tak se nedá pořád prohrávat. A sám tvrdil, že sám neví, čím to je. Stojíš si za tím, jo? Stojím si za tím, ano, je to ubíjející pořád. Teďka ty výsledky, no, ale takový je spor a tak to někdy bývá. No, to já právě chápu, ale řekni mi, jestli teďka ty osobně, bereš si to hodně tady ty věci, nebo se to snažíš jako nepřipouštět? Tak já osobně si to asi beru dost, že jsem takový, že se tím zabývám ještě 3 dny po zápase, jak to mohlo dopadnout a tak, takže není to ani pro nikoho příjemné a my se musíme dívat dopředu na další zápasy, co nás čekají. A je těžké v tenhle okamžik v sobě najít nějakou motivaci? Motivace je vždycky prostě vyhrávat a zvednout se v té tabulce nahoru, to je pro nás motivace. A ty osobně třeba dáváš si navíc nějaký trénink, nebo snažil ses něco změnit v tom, aby ses řekl, tak fajn, tak když to nejde takhle, tak já to zkusím jinak? Já myslím, že všichni si teďka dávají navíc, každý pro to dělá maximum, spousta kluků zůstává po tréninku díl v kabině, na ledě, v posilovně, přidávají si. A já věřím, že tomu jdem naproti všichni. No a jak ty osobně trénuješ navíc? Nebudem brát teďka ty společné tréninky, ale jestli ty třeba máš nějaký svůj tajný recept, jakože jsi cyklista, že jo? Tak jestli si jdeš projet, pročistit hlavu na kole do lesa, nebo jestli máš nějaký jiný takový recept na to, jak se dát ty osobně dohromady? No teďka v sezóně moc na tom kole nesedím, to spíš v létě, to mě baví, ale teďka spíš jdu se vyběhnout někde, vyklusat, do posilovny si lehce zacvičit, nějaký žebřík si dám na rychlé nohy a to je tak všechno prostě. Když máme posilovnu s Martinem Hamrlíkem, tak chodíme s ním, ten nám dává do těla, takže pro mě je spíš takové lepší, když si můžu dát sám tu posilovnu a ten výběh. A ty jsi spíš takový silový typ, že jo? No, asi jo. Činky, to tě víc to spíš, asi baví, nebo ne, potom to vyklusování? Tak hlavně mě teďka baví cviky s vlastním tělem, s vlastní váhou bez těch činek a to běhání, tako v té sezóně to běhání, ale mimo sezónu mě baví víc to kolo teda. Jasně, a co, proč zrovna to kolo? Protože ty to zmiňuješ hodně i když se tě někdo ptá na různé zájmy, tak ta cyklistika se tam objevuje. Máš k tomu nějaký ještě jako jiný vřelejší vztah nebo důvod, proč tě to baví? Ne, tak právě, že to kolo to je takový spol, že si sednu na kolo, jedu, vyčistím si hlavu toho, v pohodě, šlapu si podle sebe, jak se mi chce, sem tam se někde zastavím na pivo nebo tak. Na nikoho nemusíš prostě brát ohledy jak na ledě, že jo? Přesně tak. A tam se potom vybiješ, protože jak už jsem říkala, ty jsi spíš takový silový hráč. Baví tě to jít do těch konfliktů na ledě? Bereš to jako takovou hecovačku? Tak je to moje práce, od toho jsem placený tam, abych prostě hrál do těla, když přijde na věc, abych zhodil rukavice, nebudu se tomu vyhýbat teďka ani nikdy v budoucnu, takže... Hele, a teď mi řekni, je nějaký hráč v české extralize, s kým by ses fakt rád jako pobil? Ne, tak já to neřeknu tak z fleku to. No, kdyby byla jako modelová situace, jo, představme si, že by ti opravdu něco na tom ledě provedl, ty bys mu to chtěl vrátit a že by si řekl, tak ale s tebou se teda fakt rád poperu. Tak. Takový nějaký provokatér. Ani ne, jako tak provokatér, to by záleželo na situaci a jestli bychom vedli nebo prohrávali, jestli by to tomu týmu pomohlo nebo nepomohlo. To je takové, je to nazváženou, ale teďka konkrétně bych žádné jméno neříkal. Víš, že jako já mám pocit, že takový známý provokatéři jsou ať už Radek Duda, Ryan Holweg nebo takový podobní, jestli i ty máš na někoho takovou pivku, že si na něj fakt dáváš bacha a klidně bys s ním do toho souboje šel, kdyby byla ta v uvozovkách nabídka. Tak určitě bych ne z toho souboje neodjel k nějaký serap nebo to, ale prostě bych za to zuby a šel do toho. Z koho máš respekt na ledě? Respekt. Z celého týmu soupeře respektuji všechny hráče
ale prostě když budou provokovat nebo to znají, že dokáž, nebo do kteréhokoliv našeho golmana, tak to si prostě dovolat nesmí a je mi jedno, kdo tam bude. No a víš, zase někdo, kdo je třeba takový typ, který není třeba zas až tak vidět, ale dokáže jet na tu bránu, proměnit ten gol, dáváš si ty osobně nebo klidně i celý váš tým na někoho fakt pozor, že si říkáte, hele, na něj bacha, tomu to jde, ten může být nebezpečný před bránou? Jo, tak v každém týmu jsou ti lídři těch týmů, že si řekneme před zápasem, bacha v Olomouci je, řeknu třeba patera na to, ten střílí s tama, má takovou nahrávku, tak bacha na něho, nebo to samé na Spartě jsou hráči, všude, v každém týmu jsou takový hráči, na které se upozorníme před zápasem a my jsme o nich věděli, jak to oni hrajou, ty přesilovky a jak střílí, nebo takové věci. No. A máš ty nějaký tým, proti kterému se ti, nechci říct, že jako špatně hraje, ale na který tým se netěší, že si říká, ah, to bude záludné, jako tam ty nemám moc rád? Tak když hrajeme doma, tak mám rád všechny týmy, co přijedou sem, ale když jedeme ven, tak nemám to rád v Plzni a neměl jsem to ještě rád v Budějovicích. A to z jakého důvodu? Nevím, tam se mi nikdy nedařilo. Jo, jenom jako, že jsi měl pocit, že tam nějaká aura špatná, že tam ti to nesedí. Asi špatná karma. Věříš tady na tyhle věci? Ani nějaký, jako, víš, osud a nějaké takové jako talismany a stereotypy, oblékání se od levé nohy a podobně? To ne, to je také svazující. Jo. Jak mi to přijde pod ruku, tak se obleču a... Takže tohle neřešíš? Neřeším toto. Fajn, my se za chvilku naopak obrátíme ještě na to, co řeší naši posluchači, protože psali otázky a dotazy na tebe. Jestli ještě chcete něco vědět, využijte toho, napište. Olda Horák vám to za chvilku, doufejme, zodpoví. Hrajeme s vámi.